Ahoj, pce, vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Vanishing of Ethan Carter. Už se asi blížíme ke konci, bych to tak viděl, nebo aspoň minimálně se blížíme k tomu bodu, ve kterém jsme začali nebo objevili při ten příběh, kdy se snažil Travis zabít Ethana a děda ho zachránil, takže vypadá, že se k tomu brzo dostaneme. Se ještě tady podíváme na v téhle přehradě nahoru. Oni se nám otevřeli další dveře, ale já to chci tady prozkoumat. Jestli se tady nachází něco zajímavého. Pravděpodobně ne, ale to nevadí. Jep, pravděpodobně ne. Tak běžíme zpátky. Okay. Ještě tam jsou nějaký ovládací prvky, to zkusíme, jestli to nejde nějak otočit, nebo vypnout, nebo... Uzavřeno. Uložilo se to. Tahle jediná jde otevřít. Tyhle ostatní jsou uzavřený. OK. Se jdeme podívat. Dále. To není úplně kamenolom. Kam teď? Kam dál? Asi rovnou za nosem půjdeme. Máme ten barák na tom kopci. Ty krása, tam bych se trošku asi bál, hele. Co spadne. Musím vyjít nahoru. Možná postačí jít tady kolem. Možná bude muset přeskákat tady přes ty šutry, že by? Tam to vypadá jako, že tam to je nepřístupný, ale... Jo, se mě ta hra už nepustí. Tam ty textury už... je vtipně, jak ty textury tam už jsou rozmazané, jak mají nízký rozlišení. Tak půjdeme sem. A sem taky asi nepůjdeme úplně. OK. Nebo že by sem? Ne. Ani sem nepůjdeme. Ha. Začíná to být i... Proč to bylo teda zavřený, když sem nemůžeme nikam? V čem nám to pomůže? Musíme se vrátit. Já se zkusím podívat, co to vlastně dělá. Aha, on je zamknuto. Co kdybychom šli dál tady? Jde to jít dál? Do dolů už nejdu, tam je to hrozný. Tam jsou zombíci a nějaký další potvory. A heleme se. No neke. Zkusíme. Tak. Výborně, to jsme si prošli hezky.
dostávám se do nové části mapy, ale ten Travis a Ethan byli tamhle. To jdeme od toho. Možná ta hra počítá s tím, že už to jako známe, že už to víme. Mě zajímalo, jestli je tady víc takovejch... Jestli je tady víc takovejch... různých událostí a hádanek, jako byl ta... Nebo hádanek, to nebyla hádanka, spíš událost. Ta kapsle vesmírná. Že to tak jako bylo... Z ničeho nic, já se jenom ještě podívám, přeruším to na chvilku, jestli náhodou nejde. Jo, prosím pěkně. Ano, protože... Protože 120 FPS mi trošku jako... To moje oči nedávaly. Vy to máte na 30, to video je natočené jenom ve 30, mohl jsem to točit teda v 60, protože tahle hra to je snad jediná z mála her, která krásně drží snímky za sekundu, ale... Nějaká divná hudba. Ale ono by to trvalo strašně dlouho to vyrenderovat všechno, takže jsem hold to nechal v 30. Že bychom se blížili ke konci. Že by to byla poslední epizoda, kdo ví? Šajt. Uo! Ty kráso, to je krása. Wow. Wow. Tak to je hodně luxusní. Tak to je hodně krásný. Jo. Tak mám takový pocit, že Vanishing of Ethan Carter je asi nejkrásnější hra. A je super. Vůbec jako všechno, že jo, ten mech tady na tom. Paráda. Jsme nějaký procházce hezký. Taková krásná procházka. Hezkou krajinou. A mám taky neblahý tušení, že to asi brzo skončí. Myslím, že to krásno, které je tady takhle navozeno. Blížíme se k nějakým ruinám. To vypadá jak něčí sídlo. A vypadá to, že to ještě není úplně uhašený. Nemá někdo špekáčky? Zkusíme to vzít vchodem hlavním. Zřejmě tito dva lvy hlídají vchod. Pojďme dovnitř. Velké Carterovy sídlo. Až na to, že Carterovy byli takový vidláci strašní, že to těžko mohlo být jejich sídlo. Žhavý uhlíky všude. Evidentně dobrý ho nepálí, tak to je fajn. Není tady Ethan někde zahrabaný, zapopelený, ohřelej. Krásná hudba tady.
Tady to vypadá lehce nedotčeně a lehce rituálově. Fuck, další hádanka. Tak jdem na to. I have to destroy the room. Corvus. I'm sorry. Corvus? Ethan, I can't let you do that. Děda. Počkej, Corvus, kde je Corvus? Otočit, otočit. Co? G, S, C, E, F. Oh shit. B, C, R, B, C, R, B, tři jenom písmenka, C, R, B. S, B, O, všude jenom tři písmenka. Tohle bude začátek. Kor, vus. OK. Musíme. Jiný slovo. Oh shit, otevří dveře. Fuck. Že my ho vyvoláváme. My to skončíme tím, že my jsme ho vyvolali. Oh boy. OK, trámy prohořely až dolů. Jo, je to zničený, dobrý, nemusíme tam chodit, je to zničený, je to v háji, no sakra. Tamhle je někdo mrtvej, tady je někdo, ne, to je kotel nějakej. To je hrobka. Tamhle je mrtvolka nějaká. What the fuck, ale ta vypadá. Padá jako, že není úplně mrtvá mrtvolka. Pardon, s dovolením. Vypadá, že on tak sedí, spokojeně, shit. Jestli na mě vybavne, tak se počurám. Nechci proskoumat. Tři tečky, uhořel. Nic nevíme, nic nás nenapadá, poklidný. To jsme teda jako detektiv opravdu na dvě věci. Děda, oh shit. Oh, wow, tady si dělí bůh ví jaký rituály. Tři, pum, pum, pum. Děda. Ethan, děda, s kanistrama. Ve další hádanka, tenhle stůl. Co pak máme tady? Se to snaží otevřít. OK. Yeah. Takže co? Ten stůl, to vypadá jako klíč, není to klíč nějaký. Ne, už tam nemůžu vyskočit. To je něco zajímavého? To jsou jenom znaky. Ale točí se stolem, tak buď tam je něco schovaného v tom stolu, anebo ten stůl funguje jako zámek a jako odemkne tohle a oni to pak ještě musí otevřít. Každopádně, tohle vypadá jako první. Tohle vypadá jako druhý. Co to je za zvuky? Tohle vypadá jako třetí, že to otevřeli a pak děda uhořel. Těžko uhořel jako první a pak tady chodili, že jo? Musel uhořet nakonec. A ve všech výjevech je on. Takže tohle je poslední. Tímhle přišli, to je první. Je ovšem fakt, že tady nemají kanistry. Takže kanistry mají jenom tady a tady. A takhle to dává smysl. Ethan, I fought it off. It's okay. Grandpa, get away from me. Your grandmother Gail is protecting me from it. Ethan, I can help you. Asi ne, hele.
asi... Oh, tak to bylo jinak. When I found that room, I didn't wake him up. He's trying to wake up now. Tohle bylo první. Vandergrift kept his victims alive. He made them suffer. That's what the sleeper wants. We need to get in that room. Tohle bylo... Tam to bylo druhý, to co jsme dali jako první, tohle bylo třetí. Takže ten Vandergrift, to byl ten největší parchant. Děda mu nakonec pomáhal. Děda se polil benzínem. It has to be this way. The sleeper must not wake. Burning the room won't matter, Ethan. The sleeper's inside us now. Grandpa! Get back! Oh shit. We all have to die. Even you, even me. Tam to byla babička, tady napravo nahoře. Sakra. Potrest, nebo potrestá, pustí vás ta hra, když to špatně označíte, tu posloupnost. Mně přijde, že na tom asi ani tak moc jako nezáleží, že to označíte tak nějak, ono to přehraje ty scény, jak jste označili, zjistíte, že jste označili blbě a jedete dál. Asi teda evidentně tak vypadá, protože tohle... Hele, kluka, hele, ušatýho, toho jsme označili, myslím, že blbě. Jak to mohl přežít? Ten kouř by ho... Ne, to je ještě vlastně před tím požárem, ok. Probudit. Ethan, wake up. Well, kid, you stopped it. It was horrible, but you stopped it. Paul Prospero? Are you really here? I'm sorry, Ethan. I was late. Too late. You're right. You were too late. Oh boy. Here. Smíření. Again. I knew this story. And it was Ethan's as much as it was mine. And it wasn't finished. Not yet. Oh. Mapa. OK. Není tady někde schovaný. Tady drželi ty oběti, které trpěli, že by? Pravděpodobně. Dobře, pasti, tam jsme byli, tam jsme začali. Ty... Ta kapsle, jasně, to jsme viděli. Pak jsme šli... Tady přehrada. Taky portály, most, jasně, hráz, jasně, víme, kostel, jasně, byli jsme, zde, jsme zde, příběhy, jaký příběhy, otazník, ještě něco jsme, vesmírná kabina, to jsme objevili, dům portálů, to jsme objevili, les čarodějnic, to jsme objevili, prastarý bůh, to jsme objevili. Jediný, co jsme neobjevili, je ta jedna zatracená past. Mi neříkej, že se budu muset vrátit na začátek. Já se budu muset vrátit na začátek. Já se budu muset vrátit na začátek. Ta hra je naštěstí inteligentní. Teda doufám. Ta hra je super inteligentní. Ale tohle bude trošku těžký, protože já vůbec nevím, kde se ta past nachází. OK, takže... Musí se nacházet sakra někde. Logicky, ne? Jako... Někde, kudy bychom šli.
abychom na ní narazili taky. Protože přece ji nemůžou dát nikam, kde bychom na ní nenarazili. Co tady? Tady už je mapa. To už je konec mapy! Prostě nesmysl tady dávat takhle pasti. Musí být někde u cesty. Zkusíme projít tou hlavní cestou od trati, od toho tunelu. Tam by to mohlo být. Jo, tady je prostě jedna past. Jep. OK. To nevím, jestli jste slyšeli, ale někdo venku odpálil petardu. Jdeme po kolejích. Jdeme stírat rosu po kolejích. Ale jak jsem říkal, prostě logicky. Tady je past, tady je past, tady je past. Tam byla past, myslím, že. Past musí být někde tady. V téhle části. Přece musí být rovnoměrně. Půjdeme tu dýma. Tady je past, OK. No. Tady je další past. Ale všechny jsme kože otevřeli. Tohle bude na chvilku. Tohle bude na chvilku. Než to najdu. Vás toho pravděpodobně asi ušetřím, protože... je typický. Vždycky se zaseknu u nějaký velký blbosti. Tady pasti nejsou. Yep. 1, 2, 3, 4 pasti. 4 pasti, jich víc, náhodou 1, 2. Ale počkej, 1, 2, 3, 4, OK, 4 máme objevený. Já jsem přemýšlel, jestli to není způsobený tím, že teda jakože jednu nemáme, jenom takhle na jednu jsme neklikli. Asi jsme... Co tady jít úplně doprava? Tady asi nepůjde úplně doprava, co? Jde to doprava, ale tady nic... Proč by tady byla past? Když je tady past. Okay. Fuck. Konečně jsme ji našli. Sláva! Tady je pár mrtvol. Jdeme dál. Ještě, že to nekřupe. Poznámka přečíst. Přečíst. Tak. Sep by Ethan Carter. Míza. Každý den přicházel do lesa stařec, aby se napil mízy ze stromů. Aby se tam dostal, musel se vyhnout mnoha nebezpečným pastem. Vesničané věřili, že stařec v lese ukryl
jadejtový amulet. Co je Jade? Jade je smaragd, emerald, nebo... Jade je smaragd, ne? Asi. Stařec ovšem chtěl, aby tomu vesničané věřili, protože pak budou hledat poklad a nebudou mu upíjet mízu. Jedné chladné podzimní noci někdo les zapálil a oheň se rozšířil k vesnici. Stařec požár přežil tak, že se pomazal mízou. Když se vrátil do vesnice, našel kosti všech vesničanů. Stařec se posadil a plakal. Pak si našel další mízu a pil. Mě zajímá, jako co to má znamenat, tyhle ty příběhy. Ethan, I told you, you can't be here. But Gramp, I wrote something for you. That's real nice. Thank you. Just leave it. I'll read it later. To jsme si měli přičíst na začátku, mimochodem tohle z toho. Míza, achievement, výborně, hele, máme další tady přečíst. Jeden mrtvý při požáru domu ohřela žena. Autor Jeff Jurmu, Bayfield County. Ve středu ráno požár poničil historické sídlo v Red Creek Valley, jak sdělilo vedení hasičského sboru z Bayfield County. Když oheň vypukl v odlehlém domě na 46. Old Ogden Road v Red Creek Valley, který kdysi vlastnil Albert Vandegrift, spala uvnitř šestičlenná rodina. Gail Carterová zemřela na místě. Ostatním členům rodiny se podařilo utéct. Manžel paní Carterové Edwin vyšetřovatelům sdělil, že nejspíš usnul se zapálenou cigaretou mezi prsty. Oh shit. Hasiči byli na místo vysláni v 1:22 a zůstali tam až do středeční 5. ráno. K sídlu se vrátili o 4 hodiny později, aby uhasili žhoucí místa, která znovu vzplála. Při požáru asistovali dobrovolní hasiči z Ashland Township. Na místě byli v pohotovosti. Čekej, takže... A je tady datum? Tady není datum. Proč tady není datum? Támhle 28.19. Čekej, posoudím stání stále bez odpovědi. Jo, my si to nedočteme, protože to je spálený. To je na druhé stránce, to musíme otočit. Tom Otten, Bayfield County, členové rodiny jak by se to četlo? Vandergriffových se dnes opět sešli v Bayfield County Court House v soudní síni, sakra. Když už překládám, tak překládám všechno. Aby projednali osud Vandergriffova jmění, které zůstává v opatrovnictví od roku 1961, kdy patriarcha rodiny Albert Vandergrift se ve věku 71 let zemřel při nehodě v dole. Následek čehož téměř položil Vandergrift Industrial a těžce poškodil místní ekonomiku. On zemřel v dole? OK, to je ta zombie tam. James Vandergrift, 38 možná teda, z Chicaga tvrdil, že požadavky jeho otce byly přehnané a že mnoho členů rodiny Vandergriffových má osobní důvody pro to, aby nemuseli žít v Red Creek Valley na panství Vandergriffových, jak si vyměňovala závěť Vandergriffa staršího. Nedávný požár, který sídlo Vandergriffových poničil, jak řekl, pouze potrhuje obavy jeho rodiny. Počkej, mě tady nějak matete časová osa všeho toho. Ono se to stalo a my přicházíme. Mně přijde jako, že my přicházíme najít jako Ethana, že to strašně spěchá. Ale přitom Ethan asi zemřel už hodně dávno. Přitom zase, když jsme teďka přišli k tomu Vandergriffovic domů, tak ten popel je ještě doutná, jsou tam uhlíky zapálený a jako kdyby se to stalo, já nevím, ještě to předevčírem. Tak ty vole. No. A tohle je 28. září 1970.
60 něco. Ovšem, aby projednali osud Vandergriffa, který zůstává v opatrovnictví od roku 61, kdy patriarcha rodiny Albert Vandergriff zemřel v nehodě v dole. On tam zemřel v tom dole, takže ta nehoda, kdy tam byla ta zombie, teda je od roku 61. Ty starý bohové. OK, a teď je rok 70 něco. Dobře. Zajímavé. Ještě něco? Ještě něco? Už tady nejsou ty kosti. Už tady nejsou ty kosti. Dobře. Se jdeme vrátit zpátky. Jdeme zpátky do pokoje. Tohle bude dlouhá epizoda, možná s tím, že to je poslední epizoda, uvidíme. Uvidíme, co teďka bude. Teď se nám to uložilo. Že teďka, kdybych to vypnul a pokračoval příštím dílem a ten trval 2 minuty, to by taky nebylo zrovna dobrý, co? OK, tak jsme splnili všechno, co jsme splnit mohli v téhle hře. Podržíme to a uvidíme asi, co se stalo, nebo... Už jsem se bál, tyhle. Christ, Ethan, you're in here again? You missed dinner. Mom and Dad are pissed. They've been looking all over the place. Get out of here, Travis. Leave me alone. Hey, Ma, he's in here. Oh. What? Honey, be careful with that lamp. Damn. The hell's wrong with your kid? Painting on walls, writing his stories. I mean, what the fuck? Ethan, for God's sake, you missed dinner. I'm sorry. I've been working on a story all day. How long have I been out here? The Adventures of Paul Prospero, supernatural detective. Oh shit. Where do you get this stuff? Pop, would you get Travis out of here, please? He draws pictures on walls. What the hell is that? Chad. Shut up! You got yourself a faggot for a son, Dale. Travis, let's go. Come on. Faggot! Ethan, you're a fucking faggot! Travis, stop it! Oh, shit! Shit! Everyone, go! Get out! Ethan, get out! The smoke, it's toxic! Oh, Jesus. Oh, no. What do we do? Oh... Oh. Sedm hodin večer. I wrote about you, but I don't know if I created you. You made me real. I can't go yet. I have to finish my story about you. I wrote stories about everyone. I know you did, but my story's done, and it's a fine story. I can let go? You can let go. What happens then? Another story, kid. What else? Oh, wow. Wow, wow, wow. Oh, to je pěkný.
Na dobrkinka. The Astronauts, to je studio, které tuhle hru vytvořilo, podle mě typuju na Poláky. Bravo. Tak dlouho jsem tuhle hru tak nějak jako míjel a nechtěl si ji zahrát, prostě mě to nějak nelákalo si to zahrát, ale tí kráso. Jo, tohle je hodně dobrá hra. Tom Bissell, mě zajímalo, kdo mluvil Prospera, jestli ten Tom Bissell? Takže v podstatě nic z toho, co jsme mysleli, že se děje, se nedělo. A tady Paul Prospero, Marty Allen, OK. Kyle Harrington. Takže nic z toho, co se dělo, se vlastně nedělo. A Ethan byl jenom... Trošku zajímavý choutky měl, nebo choutky představy s tím, co tam vymýšlel, protože všechno to byly vlastně jeho příběhy, že jo? On chodil do toho baráku, což nebyl žádný Vandergriffův barák, to byl taky jeho výmysl, ale mimochodem Unreal Engine to byl, ve kterým byla vytvořena ta hra. To byl prostě nějaký opuštěný barák, kde on si hrál a čmáral si tam na zdi a vytvářel ty svoje příběhy. Vytvořil i toho Paula Prospera a všechno to, co jsme vlastně čím jsme si prošli, to vytvořil. A akorát měl prostě až na dědu a na tátu. Táta byl teda v slaboch, strejda byl svině, matka byla krkavčí v podstatě, Travis byl typický starší brácha, jak je vždycky znázorňovaný tímhle stylem. A jediný děda. Babička teda asi zemřela. To by asi sedělo. No. A v podstatě je taková... nehoda. Ty kráso. No. Vanishing of Ethan Carter. Vynikající hra, která je... vždycky v různých akcích a slevách za strašně malý peníz. Ona je to hra hodně příběhová a je to hra teda o tom zvratu tady asi na konci taky a o těch hádánkách a tohle, takže pokud jste se na to koukali celý, jakože pokud teďka posloucháte, tak jste asi se na to koukali celý, anebo z nějakého důvodu přeskočili na konec. Každopádně tak či tak to stojí za to si to zahrát. Minimálně pokud vám to někde visí v knihovně a dlouho jste to přehlíželi, tak už nepřehlížejte. Samozřejmě otázka je, jak moc dobrý nebo špatný zážitek to bude, když už víte co a jak. Ale to už je váš problém, to nechám na vás. Tohle rozhodování, každopádně já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali celou tuhle sérii z Vanishing of Ethan Carter a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.